Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího diváckého komentovaného replaye. Dneska se tady podíváme na velice zajímavý kousek, a to konkrétně Panther lomeno M10. Je tady v četě ve dvou, je to sedmičkové metko prémiové německé, které se dalo teďka myslím nedávno koupit čistě jenom za goldy nebo nějak, tak to tam bylo. A musím říct, že jsem o tomhle stroji trošičku přemýšlel a řekl bych, že by to mohla být docela slušná zábava na sedmém týru. No, mapu, teda máme rečár, vidíme, že to je střetnutí, jsou na topu, což je úplně vždycky to best, to nejlepší, je to bez artiny a já nebudu to zdržovat a pustím to. No, ať je to jak je to, tak podle mýho, aspoň pokud nemám fakt nějakou vyloženě tvrdou hevinu v četě, tak jezdím na tuto pozici, která si myslím, že je docela klíčová. Máte rozhled na, vlastně dá se říct, skoro celou mapu a prostě to pářete. Jinak k tomuhle myslím, že to je 75 mm dílo, jo. 75, 135, musím tě říct, pene. Jo, pene, prošku, ne hovno, průbojnost 150, ty vole, Majku, kurňa, předtím jsem stával, takže se omlouvám. Ty hodnoty toho děla, já teda nevím, jak to nabíjí, ale myslím, že to bude docela slušný kulomet. A to dělo si myslím, že bude dobrý. Jak říkám, já jsem o tomhle tanku přemýšlel, říkal jsem si, že bych si ho třeba pořídil, stál něco přes 5000 goldů, což jako není úplně tolik, sedmičkový zábavný metko. Vybral jsem tenhle replay, protože jsem chtěl teda vědět, jak se s tímhle tím hraje, že bych třeba do budoucna, když by někdy zase tenhle stroj přišel, že bych si ho třeba pořídil a že bych s ním prostě drandil na publiku. Ne, že bych neměl německý prémiový stroj, mám že ho Panthera 8.8, no ale ty sedmičky jsou takový, mně přijde, že jsou ty sedmičky hrozně podceňovaný. A já bych ty sedmičky jako bral, já bych s nima jezdil i s, by byly prostě sedmičkový Strongholdy, sedmičkový CVčka, devítkový CVčka, no to, zamyslete se nad takovouhle věcí, zdali vlastně vůbec by něco takového bylo možný. Tak, OK, tak zatím se to hraje tak, že najedu do báze a kepuju. Než by mě začnete někdo hejtit, že prostě třeba má takový a takový venko a tak dále, tak prosím, já na tyhle ty věci nekoukám, vůbec nevím, vlastně já nevím, co se v té bitvě bude dít. Zatím to vypadá teda, že kluk teda jenom kepuje, což se mi nějak jako nelíbí, jeho kámoš to tady se snaží krájet. Slyšeli jsme, že pálil jednu za druhou a oni oba dva kepují. Pánové, jste na topu. Wow, jste na topu a měli byste něco dělat. Tohle přece není možný. Přece tady nebudu vydávat replay, že kepujete. Snad prosím, že tě to trklo, že tam nechceš už bej. Prosím, že tě to trklo. OK. Na automatiku. No, Bůh to tam má hodně špatnou posádku, protože mi přijde, že to nabíjí. Kámo, ty tam máš na něj automatiku. No. Dobře. OK. Tohle úplně není best replay na komentování. Čekal jsem to teda něco jiného. Třeba se to ale... Věřím, že se to ještě rozjede. Aspoň podle těch výsledků by se to mělo rozjet. Ano. Takže jsme nakepovali nějaký body a teď to tam budeme krájet. Teď si řekneme, jo, teď tady další prémiový stroj, no ve dvou ho musí zlehčit úplně brutálním způsobem. No jo jo jo, tohle musí být DPM jako hovado v týhle ty chvíli. O, KV2, no, dobrá, takže frajer přišel o hlavu, nestrácej hlavu při takovýhle, no to ojko nevím, jo, prostě tohle to ještě jo, tohle to vlastně je o pohodě. Na to, že frajer teda na začátku absolutně... Kámo, nechceš, aby tě ramnul? Nechceš, aby tě ramnul? To si děláš prdel? Dobře,
Takže on nás tady jako dělal kamufláž a řekl si, to je takový ten souboj Rockyho Balboy, že budu dostávat totálně přes držku. To si děláš prdel, ty vole. Takže prostě... Okej. Okay. Myslím, že ho ustřít. No. Ustřít než jednu, teď ho zvítnám. To takhle se to hraje, přesně, říct si, hele, já si něco nakapuju. Jo, takže tohle to byla taktika, už teď mi to teprve šlo, takže tohle to byla ta taktika, že vjedu na cap a budu dlouho capovat. A oni si řekne ten protihráč, hele, to jsou jaký paka, ty vole? Jako, to jsme to zase chytli, ty vole, za exoty? Takže oni najdou do capu, ale on si je nechal přilákat, což bylo jako dobrý. A pak se chytnul za ty koule a rozjel to na plný koule. Zapnul pravý tlačítko. Erko. A vyjel do boje, super. To oni možná bude ale problém, kámo. Jdeš do toho boku, ne, hele. Pojď, máš ho do boku. Pěkná práce. Zkusil bych mířit třeba to kolečko, nebo někam na prdel. Co, pane? Tohle je dobrý, zkus to kolečko. Tak, 11-11, co tam máme dál? Tak, karta se obrací. Hele, pojďte tam KV2, kámo. KV2 ti tam pojede. Mrkej na tu KV2. Tak, kolečko. Kluku, ušatej, co blbneš? Ty chceš tu KV2, kámo. Zkus mu mířit aspoň na tu prdel, zkus mu tu prdel mířit. Zkus tu KV2, prosím, už se zamiluj do té KV2. Nevšiml jsem si, že bychom svítili, takže tam prostě zřejmě nebude mít dobrou posádku. Protože mi přijde, že to i jako relativně dlouho mu to nabíjí. Věřím, že kdybych tam hodil prostě posádku z Leoparda nebo z E5M-ky, spíš E5M-ky, tak... s tou čokoládou, hele, tohle to je lehkej cíl. Nebo nás vědí. Už bych tam nevýjížděl. Okej, ale Hellcat měl to slabý dělo, takže to chápu, že to cinklo. Ještě tam nevýjížděj tam. Tohle je zbytečný, kámo. Ta KV2 furt žije. Běž pomoct tomu Leošovi. Šup. Tak. Pojď. Jak ho sype s tím, no? Okej, pěkně, nazej. Pojede. Krásná rána. Pojď. Na to kolečko. No a nazdar. Pěkně. Tak. No a teď my máme jedna... Svítíš furt. Chci ti říct jenom, že svítíš, kdyby tě to zajímalo. Kámo, svítíš? Dobrý. Ten frajer mi ale dělá teda jako šoky v dnešní bitvě. Mega. Tak, máme 3,5 nadamážováno. Frajer to ještě nějakou dobu bude kepovat. A teď co? Teď bych to možná úplně celý objel, jo. Teď bych to třeba úplně takhle celý bych to objel. A zkusil bych ho napadnout tady, protože tam mám nějaký cover. Teoreticky bych se mu mohl dostat na prdel, což by pro mě bylo samozřejmě mnohem lepší. A aspoň to schodit. A potřeboval bych ho vytáhnout někam na větší prostranství, protože přece jenom ty APčka, dobrý, no, mají 150 průbojnost, ale zase žádný šlágr, že? Takže bych ho potřeboval asi dostat někam na větší prostranství a z dálky pěkně do bůčku, tam si myslím, že by nebyl problém, když tak přes to kolečko. Ale vypadá to, že kámoš má stejné myšlení. Teda až na ten cap, to musím jednou taky vyzkoušet, ten cap byl famózní. Jinak vidíme, tady si všimněte, že
to ukazuje vlastně, kolik on má FPS, takže jestli on hraje na tyhle ty FPSka, tak to klobouk dolů, ty vole. No. On to nestihne. Tohle to je výhra na cap, on to prostě nestihne. Nebo stihne, počkej, co? Nevidíme. Teď se tady zbytečně zdržuješ. A hovno! To si děláš, prdel! No, do toho boku. Pěkná práce. Ne. Kolečko, kámo, kolečko. Ne. Musíš se jít spotnout, Ty vole, jako má to dost kusů munice. Já nevím, můžete mi ještě někdo napsat, zdali máte tenhle stroj? Ne. Hele, máš zase čas, abych se tady nezdržel. Protože on už ví, odkud to, já bych počkal, po případě, jestli svítíš, nevíme to. Ale počkal bych a zkusil bych to zase. Máme na to dostatek času. OK, ty vole, já bych mohl být jeho coacher normálně. Pecka. Neví o nás. Tak, přes to kolečko. Wow, to se děláš prdel, to je ale pecka. To je fakt jako Ne, teď bych tam nejezdil asi. Když on... Nebo je slepej? Asi je dostatečně slepej, ale stejně to jsou takový... Jakože mu to je úplně jako fuk, ty vole. Oh, tak já na ně můžu střílet, mě trefí, já jedu, ty vole, já to mám na parku. OK. Pokud máte tenhle ten stroj, tak mi určitě napište, co se něm myslíte, jestli je to dobrý stroj na to si ho pořídit, jako sedmý týr jako zábavy, tak mi určitě napište, zdali byste jako byli pro, anebo prostě je převažuje víc proti. Možná mě zlákáte a třeba když to ještě bude, nebo já nevím, jestli to stále je, ale tak mám taky choutky si tohle pořídit, tuhletu srandu. Tak máme 3 minuty. A teoreticky se můžeme někde zašít a vykašlat se na to. Kámo, ale ty vůbec nekoukáš jeho směrem. On už ví. Nestřílej. To si děláš, kozy. Ten Fred tam si APčka na oni? Oni už má houfnici, ne? Kámo, posral si to. Trošičku si to podělal. Škoda, že nemá aspoň prostě, já nevím, no, 600 HP. Když já bych se bál, jestli má 600 HP. Ale já bych jako mít HP, v tuhle tu chvíli to chápu. Prostě hrát to na dálku, OK, beru. Tohle to prostě jinak se hrát nemůže. Taky se vždycky leknete, když vám tam vyběhne, že bitva končí za X. Bych se z toho vždycky jako uprt, ty vole. Tohle to je dobrý. Tohle nevím, jestli projde. Mělo by. Ne? Svítíš, kámo. Svítíš. Ne, ono to je neví. Tohle to si děláš, prdel. Tohle to jako velký štěstí na probíjení. Tohle by muselo být s těma APčkama 150 na tuhle tu dálku i ty kopulky. OK, hele, máme minutu. Jako, chápu, že má furt tendenci to nějakým způsobem vyhrát. Minutka do konce, už je to takový, já už bych tam možná zkusil nějakou přepadovku, YOLO, takhle odsáď, zkusit to nějak ukroutit, než se otočí, přece jenom tu rychlost střelby máme, měl přes 200 HPek, to je 2-3 rány. Koukám, že ale výkon do kopce jako nic moc úplně.
tak co? Zkusíš to? Já bych to asi zkusil, teď už je to jako buď a nebo. Máme nafarmeno. Proč ne? Ale nejezdil bych tam předem. Nejezdil bych tam předem, kámo. Tohle bych nedělal. Jako když jolo, tak... Tady se na to podíváte. Okej, nemám free kameru, ale kdyby jel tudy, tak by ho prostě překlepil do té prdele. A věřím, že na ty dvě rány by ho dodělal. Okej, čas by byl, no, ty vole, bylo by to jako v okozi, ale zase tady by teda vjel toto a ten už by jel, bylo by to fakt jako v prdel, jo? Myslím, že by třeba vyhrál o pár vteřinek, ale věřil bych, že by to dal jako jolo jo, ale jolo ne ze předu, jolo ne ze předu. OK, jdeme mrknout na ty výsledky. Takže Emečko je tam jasný, OK. Bitva velice zajímavá, musím říct, že... jestli to byla tvoje taktika s tím kepem, tak jsi mě dostal, úplně jsi mě rozsekal, kámo, protože jsem si začal říkat, ty vole, co to zase budu komentovat, ty vole. Neříkej mi, že prostě Fred bude stát v kepu a pak bude upřížit a bude farmařit, ty vole. No jako, jestli tohle, tak jako fakt klobouk dolů a palec nahoru, protože to byla jako dobrá taktician. Vidíme teda, že nastřídal 4305 kilů, ten závěr oproti tomu oni prostě, jak jsem říkal, mohl zahrát určitě jinak, líp, jinak globálně to zahrál, myslím, že dobře. Takhle bych to přesně zahrál já, s malinkýma rozdílama, ale takhle bych to asi zahrál já. Koukáme, že munice... OK, no něco to stojí, ale prostě chceme zábavu a za zábavu se prostě platí a já bych řekl, že tohle může být dobrý stroj na zábavu. Takže určitě, pokud se vám video líbilo, nějakým způsobem mi dejte vědět, zdali se vám líbilo. Pokud tenhle stroj vlastníte, napište mi vaši recenzi na tenhle ten stroj, abyste mě trošku ukecali, ovlivnili, jo? Protože jsem jako nakloněný tomu, že bych si tenhle ten stroj i pořídil do budoucna. Mohla by to být dobrá prdel. Dobroš! Díky moc za sledování a při nějakém dalším videu nebo streamu se na vás budu těšit a mějte se hezky. Čus.